chce nařídit povinné očkování. Není to už za čárou a hrozí, není to horší než totalita. Mohou si vůbec něco takového dovolit? Děkuji, držím vám palce a hlavně mě mrzí, že jste se nedostali do poslanecké sněmovny, to bude asi na webu. Je možná na můj maličkost. Tak, pane profesore, co vy tomu říkáte tady v tomhle téma? No, poprvé, kdo si přišel na Rakousko? Po druhé, u nás se hned objevila vyjádření některých ústavních právníků, že v ústavě není žádný problém, který by znemožnil povinné očkování. Pak se objevila druhá skupina názoru, která říká, no bohužel, ono to není tak jednoduché. Můžete nařídit celoplošné povinné očkování, ale kdybyste chtěli očkovat,